Zhruba 25 kilometrů od severočeských Litoměřic najdete obec Račice, kterou velmi dobře znají hlavně veslaři a kanoisté. Veslařský areál totiž v minulosti pořádal řadu světových soutěží, včetně mistrovství světa veslařů nebo světový pohár v kanoistice. My vám dnes ale ukážeme, že Račice mají i další turistická lákadla, která byste určitě měli navštívit. Obcí vede Labská cyklostezka. Ta protíná celý Ústecký kraj a pokud sesednete z kola, můžete si po obci udělat malou procházku nebo si odpočinout v této restauraci. Historie obce se začala psát v roce 1268, kdy byl její název Račice odvozený od osady lidí Radkových. Do konce 80. let minulého století byly Račice místní částí města Štětí. Samostatnou obcí se pak staly 1. července roku 1990. Dnes tu žije téměř 390 obyvatel, kteří mají k dispozici veškerou vybavenost, říká starostka obce Libuše Šimralová. Naši obyvatelé zde mají k dispozici hlavně slušnou a velmi dobrou občanskou vybavenost. V naší obci je veřejný vodovod, kanalizace a čistička odpadních vod. Co ovšem občané asi nejvíce oceňují, je dodávání tepla z centrální výtopny biomasou. Ta byla vybudována v roce 2015 a zásobuje téměř 100% rodinných domů. Co ještě bych k tomu chtěla říct k té biomase? Ta biomasa nám sama o sobě tím, že vlastně se jedná o ekologické topení, nám i zlepšila životní prostředí v obci. V zimních měsících nám nečoudí komíny a lépe se nám zde dýchá. Kromě nové zástavby stojí v obci za vidění tato replika původní zvoničky s originálním zvonem. V obci myslí i na oběti druhé světové války. V Račicích pak najdete také obecní úřad a fotbalové i dětské hřiště. To vzniklo v roce 2014 na nevzhledném místě s hromadou písku. V nejbližší době ale změní svůj kabát. Některé nevyhovující prvky nahradí nové za finanční pomoci místní akciové společnosti 2JCP a akciové společnosti Mondy Štětí. Navštívit můžete i restauraci U Šárky, která se stala úplně poprvé dějištěm soutěžního kotlíkování. Račický spolek lidových tradic ve spolupráci s obcí pořádá celou řadu zajímavých akcí, včetně soutěže ve vaření gulášů, do které se hned na poprvé přihlásilo 8 týmů. Vedle místních fotbalistů si zavařili také krampusáci, rošťáci, kteří dokonce upláceli sladkým i slaným koláčem a proměnlivé bylo také počasí. Slunce občas vystřídal pořádný liák. Na atraktivitě soutěže to ale pranic neubralo. A jaká byla pravidla pro kuchtíky? Pravidla soutěže jsou takový, že každý tým dostane 3 kg masa, hovězího, krku, všichni stejně. Vlastně každý si to maso sám nakrájí, přinesou si své ingredience, nakrájí si cibuli a vlastně vaří se na otevřeném ohni a každý vlastně současně začíná vařit. Porotci byli příchozí, kteří ochutnávali se, čím síly stačily. A ač, jak jsme slyšeli, bylo maso dané, každý gulášek chutnal jinak. Všichni chtěli samozřejmě vyhrát. Ve hře byl totiž putovní, netradiční pohár i 12-kilová uzená kýta, masový balíček nebo pivní set. Cenu nejvyšší si nakonec odnesl tým U Včelaře. Dva jeho zástupci pak prozradili, co podle nich rozhodlo o vítězství. No, za prvé jsme rádi, že tady bylo těch 8 týmů, všechny guláše byly výborný a zúčastnili jsme se proto, aby tady těch 8 týmů bylo. A fakt jsme nechtěli vyhrát, ale když se povedlo, tak co rozhodlo? Ten guláš byl klasický český hovězí, bez žádných tajných ingrediencí, prostě jak má být. A když to lidem chutnalo, tak jsme jedině rádi. Obci se daří také fotbalu. Místní TJ Sokol Račice slaví v letošním roce už 100. výročí svého vzniku. Zázemí fotbalistů je na tomto travnatém hřišti, kde mají k dispozici i kabiny a klubové občerstvení.
V současné době hrají okresní soutěž 3. B třídy a pokud se podíváme do minulosti, pak největšího úspěchu dosáhli v 70. letech, kdy postoupili do 2. třídy. Račický klub má dnes 25 členů a mě zajímá, kdo tvoří současný kádr mužstva. Tak současný kádr mužstva tvoří z poloviny tak račický lidi a bez štětských a od okolních vesnic bychom to ani nedali dohromady, takže jsme rádi, že nám chodí ještě pomáhat kluci z okolí, ze Štětí, ze Záluží, z Dobříně a ještě dál, takže bez těchto určitě bychom to nedali a jsme rádi, že nám to tady bude fungovat a budeme rádi, že to bude fungovat dál.